Jak nejspíš všichni víte, tento rok Hostýkin slaví 600 let od svého vzniku. A díky této příležitosti jsme se rozhodli k realizaci toho projektu nahrávání pamětníků. Znát historii je totiž velice důležité, protože nám umožňuje poučit se z chyb a neopakovat je. No a kdo jiný tvoří tu historii, než právě my všichni? Pro nás bylo opravdu vzácné, když jsme mohli zachytit alespoň malý střípek z té historie Hostětína právě pomocí vašich pamětí, vás, našich pamětníků. A také je tu ještě jeden takový osobnější důvod, proč jsme se do toho pustili a proč jsme to taky dotáhli do tohoto konce, ale ten jsme došli až v průběhu těch návštěv u vás. Byla to právě ta pospolitost. V dnešní zrychlené době, která je plná stresu a spěchu, je člověku zatěžko zpomalit, sednout si a jen tak si povídat. Přesně tak, jak bylo dřív, jak to znáte z dětství, když se rodina sešla, obyčejný dědeček a babička vyprávěli své zážitky. Přesně tak jsme ale letos zpomalili my s vámi. Podle toho, co jste nám řekli, a věřte, že vás bylo opravdu hodně, co jste to takhle řekli, tak jsme zjistili, že v té dřívější době byli lidé k sobě milejší, přátelštější a více se brali jako rodina. Pomáhali si, aniž by každý čekal něco na zpátek. Kdo ví, čím to bude? Samozřejmě jsme si také vědomi toho, že jsme nestihli nahrát všechny pamětníky, kteří nám určitě taky mají co říct. Ale nebojte, aj na vás všechny dojde. A na to se chystáme další rok, protože by byla opravdu velká škoda nezachytit ty vaše vzpomínky. Jednou si totiž vaše generace, nějakých prapravnoučat, přehraje právě ty nahrané vzpomínky, přečte si ty sepsané zápisy a řekne si, aha, to byla moje prababička, pradědeček. A já věřím, že je to potěší, když budou mít k tomuto možnost.